Přesně tak. Totiž takhle dívky se nemohou bránit v podstatě. Dívky jsou opravdu postavené do té situace, že jestliže neš, tak prostě si neš. Jo? A takto já bych chtěla všechny upozornit, zejména ty odpovědné činitele, že my dlouho nebudeme vypískávat. My už dlouho nebudeme udávat jenom počáteční iniciály. písmena, Já jsem právě rád, že jste dnes používala jenom iniciály. Protože takový MD, kdyby byl co k čemu, tak v životě, a ten chodí zrovna k nám, tak to vám řeknu, to jsou takové věci, že normální slušná žena by si vůbec nikdy nepomyslela, že by to bylo možné. Dobře. Taková, představte si, kdybyste viděl, jakým způsobem on a potom tam ještě skumpány a třikrát já vás prosím prostě už méně tohoto přijdou popisu, do toho, protože na tom to stojí, ale všechno. Dobře. To je potom ta katastrofa. Za chvíli se mě leje, mám divnej pocit, koho teď se něco děje. Je to dost časý, asi jsem uchyl, strašně se stydím, jak jsem teď pochopil. Ne všichni kolem, každej se baví se mnou jak kolem. Nematry jinej, ne všichni kolem, každej se baví se mnou jak kolem. Neznáme si, jak to byli za náma kovice. Naši neráta schutí, polejvá jazyk. Na němu stejně nejde nic kazit. Mám něco v plánu, do Prahy jedu. Kámoš mi dohodil obrovskou skvělou ženu. Má 100 kilo a bude mě mít ráda, hlavně když se svlíknu do spodního práku. Těším, kámo ti věřím, na víc nebudu, už závat neřím. Nebo těším, kámo ti věřím, na víc nebudu, už závat neřím. Neznáme si, je to byli za náma kovice. Vaši neráta skutí, polejvá jazyk. Na němu stejně nejde nic kazit. Tak už ji vidím, sedla se nálada. Ta šiško při těle, sportovní postava. Strašně milá, je to ta pravá, nesmí mi vadit, placatá hlava. Tady teď, nesmí nic kazit, klidně vyvolá, jedu vyrazit. Tady teď, nesmí nic kazit, klidně vyvolá, jedu vyrazit. Asi se na tom neshodneme, já musím už ukončit tento pořad, čas uběhl, já vám děkuji. Ano, a já varuji všechny návštěvníky erotických podniků a všech bordelů, aby nám z toho přestali opravdu dělat bordel, protože ten tam dělají jedině oni. Děkuji. Veškeré vypískané výrazy z tohoto pořadu najdete na webové stránce www.cz.